se dá dělat, no. Nemíř, kasí střílej dvou boku. Jak pořádnej drsťák. What the hell did you do? Three of my people just deserted. Yeah, maybe a little too much spine. We'll form search parties, go after them. Michaela, they're not just your people anymore. Proč u příběhový mise nebylo, nebyla kacína tady u volitelný mise? Look, I don't like doing things the Cog way either, but not even Sid's as harsh as a grub torture pod. The Locust took our runaways captive nearby. Let's bring them home. Jasně, dovedeme zpátky. Zase klasika, záchranná mise. Takže kde jsou? No ne, ne, to je hodně daleko. Tamhle jeden, tamhle druhý, ok. A tady. Tady jsou čtyři. Jesus. Vezmeme prvé to lehčí, což je tohle. Máme 15 kol na to, což je jenom do ten. Což je jenom, řekněme, ten volitelný úkol, tak na to já relativně asi prdím. Tady je bednička jedna. A je. Aj, no, what the f... Ticker. Exploding enemy. Will move and fire it. Takže granáty. Oh, great. Just what this mess needs. A pack of walking landmines. OK. Hele. Ať už ti vyhově, kamaráde, cokoliv, klidně píďo, mě to je jedno. Skákat do schodů, proč ne? Čtyři tam jsou celkem. Oh. To není dobrý. OK. To musíme, jsem chtěl říct, obejdeme to. Tady nemůžeme jít. Dva, ne, tady jedna, tady dva. Okay. Dobrý. Musíme to obejít. Po těch schodech se nahoru leze. Člověk musí to naplánovat tak, aby to prostě vylezl hnedka. Když se zasekne, tak oni tam dají overwatch na ty schody a to je... To je peklo. Když půjdeme semhle, můžeme ho zkusit zasáhnout. OK. Ty ho můžeš zkusit taky zasáhnout za 44%. To by teoreticky šlo, vyzkoušíme. To je pěkný, hele. A že ty už ho nezasáhneš, on se schoval. OK. Noise. A už jdou i na tyhle schody. Yep. Ten se stáhl. Dal tam Overwatch? Nedal, ale... Jo, dal tam Overwatch. Okay.
Budeme muset projít. A ty můžeš odsaď střílet na něho taky. OK, to by šlo. Ty můžeš střílet na něho odsaď. Ne, jo, se dá dělat. Jo, ono bude teďka střílet přes něj. To není dobrý. Ale tenhle borec je hodně dobrý. Už nemá akci, šejt. Jsem myslel, jestli by neměl ještě akci. Abychom získali další. Ne, teď dá Overwatch. Jop. Já budu muset vyplitovat granát asi na tohle. Se mi nechce úplně. Ty zabít... co to je? Ticker kick. Kick a ticker. This removes its opportunity attack and reduces evasion. Počkej, já ho můžu kopnout, ale teď vybuchuje poblíž. To není dobrý, ne? Tak tohle sejmeme. To otočila tu snajperku. Tohle sejmeme a... jak on se jmenuje tenhle ten... Dusty, nebo Marcello. Marcello získal další akci. Což je rozhodně vítaná věc, protože může přeběhnout rychle sem. Což by bylo asi dobrý. A ona může ještě vystřelit, ne, na něj. A vystřelíme předně asi. Co ty máš? Jo, můžeme dát skill shot na dvě akce, ještě jí zbyde akce. A nebo zvednout damage. Máme takhle. To je krásný. Jo, ta poslední akce... Počkej, ale ona nepřebyla. On teda může jít sem v podstatě. Tak, paráda. Aha. A ty můžeš jít... No. Ty můžeš jít nabít. Víc s tebou dělat nebudu, holka. A ty máš ještě akci, no nekecej. Aha, ty máš granát. Fuck. Tak kryj tohle. Neříkej, že umějí chodit po zdech. To by nebylo hezký. To by nebylo vůbec pěkný, ale... Můžeme nějak využít to, že kolik má 200 zdraví. To je v pohodě, to můžeme sejmout. To jsou dvě akce, já přemýšlím, jestli můžu nějak využít tohle. Abych ho dorazil, ale pak neuvidím na něho, takže potom. Tak. Dej Overwatch. Takhle. Aby to bylo až na těch schodech. A ty bys mohla jít... Zatím jsem let. Namířit mi to takhle hezky. Bum ho. Dobrá. Ty to pojď odemknout. Tak, máme dalšího. Doufám, že bude medic nebo něco takového. Teď otázka, jestli tenhle přijde dřív po schodech nahoru nebo tenhle. Všem zase na druhou stranu. Ona už nemá akci. Ajajaj. Ten má jenom jednu akci, tenhle týpek. A je to medic, super. Yeah, nice. Čtyřkovej level, ty vole. Huovi asi dáme vale.
On se netrefí ale na to. On nezabije. No, vyzkoušíme, uvidíme. A ty to namiř sem, to bude jaký přesnější. Jistější, že se trefíš. Ne, oni jsou pomalí docela, okej. Okay. Tohle puska je asi medic. Já víš, to jsem si ani nevšiml. Dobrá. Mi nepomůže moc, protože furt je to nad polovinou. A, takže co teď? Ona má plně nabito. Ona by se mohla postavit sem, ale má 4 akce. Což znamená 3 výstřely a má 3 náboje. To by mohlo být docela dobrý. Takže na granát zatím pečeme. A dáme tady Overwatch. Ty, kamaráde. Ten k nám nedojde ještě teoreticky. Ty ho rozhodně zabiješ. A ty mi vezmeš ten lootbox. 3 granátnici, jojo. Nepříjemné, nepříjemné. Jako teoreticky to může... Já mu věřím, že to trefí. A nic. Já se mohu vylečit ještě vlastně. Oh. A ten se tam hodil. Teď se bude... Oh, teď se bude hodit granát. Teď to tam... Nakusím to. Ideálně. Sem. Přeby si. A... Tohle můžem dorazit. Prosím. Tak. Overwatch. 35 jsme ve sportce ještě neměli. No ty kráso. Ani mi nemluv. Ne, oni mají tu brokovnici, to je na tom to nejhorší. Ty jejich brokárny, ty kráso. To mi chceš říct, že on se nemůže vytočit a... OK. A ten... Vole, tenhle na něj vidí, ale tenhle na něj nemůže... OK. 40% šance. No tak to mě po tento... To doráš. Ty heavy mají, oni mají jenom jednu tu animaci na, to, na tu dorážku. To mě trošku, to je trošku škoda. To je trošku hodně škoda, no. Co se dá dělat? Sniper možná taky, uvidíme. Uvidíme. Tak, dobrý, to jsme tady spravili a samozřejmě to v tom daném čase nestíháme ani náhodou. Tady si pokryjeme zatím jenom perimetr, aby to bylo nějak takhle třeba. Ty máš 2 akce, hele, tak za jednu akci vyleč jeho. A tady žádná bedna není? Když už jsme u toho, není asi. Dobrý, můžeš jít takhle a
Ty můžeš jít až dolů, hele. Dobrý. To je von. Počkej, jsem chtěl tebe. Tak, otevři mi to, nebo spíš vezmi mi to. Teď jak jsou tady ty přístupové body? Tady je jeden bod, a tady je druhý bod, a tady je třetí bod. Ideálně, takže sniperka by mohla jít přes tenhle bod. Já se teďka teda upřímně obávám, že tady někdo na mě vlítne, takže... A tady je další, oh, tady jsou takhle... Mají hezky udělaný, se mi líbí ty designy mapy, jsou fakt pěkný. Pro jistotu, kdyby náhodou se tam něco... Hele, protože člověk, když se přiblíží, tak oni jsou... OK, tak nic. Přepičkej, to fakt mám, to není optional, to mám tři kola na to. OK, dobrý. Já už jsem myslel, že to je optional, ale to není optional. No dobrý, jak tam vtrhnem, no, co se dá dělat? Jo. Taky na to tak koukám. Taky na to teďka tak koukám, jako jsem si myslel, že to je optional, těch 15 kol a že jinak... Ale pravděpodobně to není zase tak optional. On má tři kola na ty granáty. On se netrefí moc teda do něho, ale... 10% šance. Jo, vrátit se na místo, to je pravda, no. To asi ne, to už asi nestíháme. Jo, tenhle je tam těžce v háji. On má pistol. Oh, kritický zásah. Kurde, tak to šlo líp, než jsem... What? Ne. To šlo líp, než jsem si mohl představit. Máme kolo navíc. Na, cenzur... Už jsem chtěl říct, že to je cenzurovaný, a ono ne. Tak. Boom. Hele, ale už to zmizelo. OK, takže... OK, takže já je do 15 kol musím zachránit. Pokud to do 15 kol nezachráním, tak kdokoliv je v tom boxu, tak zemře. Ale jakmile je zachráním, tak se ruší jako to, že musím dokončit tu misi do 15 kol.
jako ten hlavní úkol a ten úkol je vedlejší. Dokončí to komplet všechno do 15 kol. Dobrá. Kudy půjdeme? Tudy dolů? Nebo tudy dolů? Sniperka půjde jako první samozřejmě. Yes, sir. Jo, má 4 kola, kde to vzal? Support on standby. They're making a move. Yep. Oh. To je na granát. Akorát oni se nedrží pohromadě. Takže ty půjdeš jako první. Oh, oni se hejbaj. Jsem právě neviděl, jak to mysleli. Ale mysleli to takhle. No tak to jo. Malé kaský granáty, tam je k ničemu. 16% šance, to není moc dobrá šance. 11%, to je ještě lepší, ok. Takže mi tady hoď perimetr. Ty mi... Oh, to je strašně, ok. Ty mi ho hoď sem, protože... Dobrý, tak. No, aspoň něco. Let's kick some ass. Já, by bylo dobrý kickovat some ass z granáty. A, který máme s ní. Holka, ty se přesuneš sem, lec. Hodíš mi... Kurňa, to je takový zase... Tenhle zraněný, tak spíš zranit ještě tohodle, pod půlku, takhle. Jo, on vlastně vybuchne taky, to mi nedošlo. Máš ještě akci, okej. Okay. Já bych se s ním chtěl, nebo spíš chtěl, potřeboval pohnout. Zkus zase stavit tohodle. Pohnout se semhlec. Ona by nemohla. Proč ona nemohla? Aha, protože nemá pušku. Jo, protože je nemehlo. Dobré. Takže tenhle ten si tady hodí tohle. Výborně. A ty kamaráde... Můžu přeskočit pravděpodobně, jo, ne, pravděpodobně, ale určitě. Tohle je 10%, 20%, to je slabota nad slabotu, takže tady hodíme perimetr. Jo, a ty taky, ok. Ty to sem hoď taky takhle pořádně ze široka. Kurňa, tam je bedna nahoře. Ale na to asi prdíme, helejte se. To není něco, co...
čemu bychom se asi snadno dostali teďka. Oni budou totiž furt chodit a chodit, to je ten problém. Ale jo, to by šlo. Uvidíme. Sa to trefí. Toho tykra. Mohla by holka. Tak, výborně. Wow, poslední... Poslední tři... to zní v něm jak ve flašce. Poslední tři výstřely byly tři krásné netrefy, úplně luxusní, takže to zařídí Marcello. Nazdar Tomáši, vítej. Tak Marcello to nezařídil, to nevadí. Ta pětna je tady, to je docela daleko, tyjo. To se mi asi, on má pět akcí, ale on to stihne, Dobrý, jdu pro bednu. Greedy. Ty jo, ten je dobrý. Přeskakuje všechno. Yes! A ještě mu zbyla akce jít. Dobrá, takže všichni, co můžou, sem. Výborně. Jop. Ne, nic se netě? OK. Čtyři hnedka, ty kráso. Nebudou střílet? Ty bláho, dobře. Papa, mějte se. Mějte se hezky, užijte si to tady, já jedu pryč. Jo, tyhle mise jako na těch 15 kol, jako dá se to, ale není to žádná, není to úplně žádná extra sranda. Takže máme tyhle ty dva joudy tady u sebe, jsme nesplnili, za to máme ale tři další, tak to je v pohodě. To je stejně srandovní, oni tam na ně běhnou ani si... A oni si jen tak přijdou do prostoru a zmizí před nosem. Jo, no, to každopádně. Hele, ale to není... ty mise, jak máš chránit ty dvě bedničky s těma zásobama. Já jsem hrál odpoledne a já jsem byl obklíčený nepřátel. Já bych umřel, kdybych se musel ještě někam přesouvat a zachránit se a dojít na ten bod. Ale vzhledem tomu, že jsem zabral poslední kus zásob, puf, konec mise. Super. Narajazv, vítej. Čaf i tobě. Tak jo, to je krásný. Ono zase na druhou stranu, možná vzhledem tomu, že jsou to jenom vedlejší mise, tak s tím asi nedělají takový nějaký caviky zbytečný. Tak to nějak extrémně nehrotějí. Tak, Michaela nám vylevlovala. Ty jsou na levelu 4, je to maximum level 4, nebo? Není to maximum náhodou. Na 9, noise. Longshot mod. To je ten, jo, to nic. 7% kritický zásah. 75 damage za granát. Ulele. Dobrá. A my můžeme narekrutovat nový... To jsou ty zachránění. Ty odejdou za dvě mise. Ale pak tu máme tři, který odejdou teďka. A je tu jeden heavy. Já potřebuji jednoho heavyho ještě. Aby mi zase tohle, kdyby mi náhodou... omylem zemřel, tak já můžu narekrutovat dva aktuálně, ale já pravděpodobně vezmu tady tohodle z toho tohodle supporta.
Ale ten půjde dopryč. Jo, jenže on má spoustu... On má nějaký loadout, to mi asi... uvidíme. Uvidíme, co se stane, ale jak to zjistím. Jestli mi to zůstane nebo ne. Delete. Yes. OK. Scout na dvojice, to jsem si ale dneska, to má hnusný tu zbroj, se mi nelíbí. Musím předělat asi potom. Zarska bone. To sniperů máme až, máme tři snipery, tohle. OK, to je taky do zásoby. Vanguardy máme, scouty máme taky dva, to je v pohodě. Máš nový mikrofon, zníš jinak, víc basově. Koukám, že si Skabon všivl. Nemám nový mikrofon, jen mám zaplay ten RTX Voice. Koukám, že totálně ruší šum. Vždycky tam byl aktivní... Jak si mi houpe kamera? Jo, vidíš to? To je větrák, totiž on je za kamerou. Že houpe kamera od toho větráku. To musím natočit jiným směrem. To mám v oko, co? Hele, Tomáš. A je to trošku divný, že mě sleduješ tak detailně. No. Co? Asi jo, ale nikdo si to nevšímal, jenom Skabon mě tady pozoruje pixel po pixelu. Ještě se to hejbe? Jo, ještě se to hejbe. Kurňa, no tak nic, no tak to vypnu. Ach jo, to musím dát na jiné místo. No nic, jo, no, já mám zaplay ten RTX Voice, takže ten je... ten zkouším teďka, což je docela sranda. Já ho mám... Schválně, ale můžeme vyzkoušet něco, jo? Takže to je speciální filtrační program pro majitele karet RTX. A ono to jde pak nějak upravit i na normálních... Na normálních GTX-kách, ale když teďka vypnu tohle, když teďka vypnu ten background noise, tak to je normální zvuk prostě toho mikrofonu. Když si tady zapnu vysavač, tak jako úplně moc asi neslyšíte. Je to docela jako hlasitý, ne? Ale když si zapnu RTX Voice, tak ten program, respektive ta umělá inteligence, dokáže neustále filtrovat ten hlas, aniž byste slyšeli ten vysavač. A to je super. Prakticky ho vyruší. Trošku to deformuje ten hlas, což je docela jako na prd. Ale jo, jako neskutečná. Co hezký. Trošku to tam piští, protože já jsem to neměl úplně nastavený na max. Protože když je to na max, tak to docela výrazně deformuje ten mikrofon. A zní to jak váš průměrný streamer na Twitchi. Ale jo, když je to na max, tak to prostě totálně odfiltruje ten. Ale mikrofon by byl pak zdeformovaný, no. Co?
Myslíš, že to vyfiltruje i jeho psí smečku? Určitě, určitě, určitě. Hele, filtrovalo mi to i... já jsem si to... Můžeš zapnout filtrování vstupu i výstupu. A já jsem zapl filtrování výstupu a měl jsem zaplou ČT24 a normálně tam byl rozhovor a ono to filtrovalo ty projíždějící tramvaje. Tam skřípaly ty na těch kolejích. Prostě zůstal tam jenom hlas. Takže to, jo, to bylo docela sranda. Tak, my máme místo pro tři, já jsem si říkal, proč najednou je tam tak potichu, protože máme nějaký to venkovní studio, tam je furt slyšet ten ruch a šum té ulice a najednou ticho. Tam což si je, jo. A pak jsem si to uvědomil. My máme tady tři místa a já potřebuju naverbovat minimálně jednoho. Jsem teda nemusel jako vyhazovat tam toho, ale proč ne? No takhle, minimálně jedno. Já potřebuju, naverbuju tři. Páč, tyhle jsou level 4, což je super. A tenhle je level 3, což je taky super. Takže tebe, rekrut. A máme plno. Já je nebudu asi úplně nějak teďka extrémně upravovat, to si nechám na offstream, páč, to je docela hu. Tam, to je už asi třetí hu v téhle hře, pro boha. To je jaký, hele, hu, a jednou hu a jsme vyhodili. To je samý hulák tady. Takže to musíme upravit potom. Já to upravím potom. Jo, počkej, tomuhle jsem dal. Nedal, já myslím, že jsem mu dal dlouhý vlasy. Nic. To musíme pak upravím off stream. Ale získali jsme jednoho Vanguarda, získali jsme supporta, získali jsme další heavy. Vaskézová z ní bude trošku. Okay. Takže to je fajn. Já se podívám na úpravy, nebo spíš na misi, co je další mise. Vedlejší mise. OK. To za to je legendárka. Zabij 8. Tady ty vedlejší úkoly. Zabij 8 nebo více nepřátel v jednom kole. No to, tak to chce tak dva granáty, ne? Deploy one or more heavies. To je docela jednoduchý, ne? To bude nějaký hnus tohle. Protože to stačí jít s jedním heavym a je to. A máme tu bednu. Nepřátelé mají o 50% větší dosah pohybu, což je docela nechutný. A jo, a tady abychom šli bez jediného snipera. A ty hammer burst droni mají 200 damage navíc, což je docela nechutný. Tady máme co? Your unit kills an enemy, it gets 25% chance to gain action. Oh, to je docela dobrý. Když moje jednotky zabijou nepřítele, mají šanci získat, mají 25% šanci získat jednu akci. Ha, ale to je legendárka. Ale jo, aha, to je na dvě jednotky jenom. Tady máte něco a tady máte něco vždycky o té misi. Ty zásadní věci. Půjdem tohle. A jsou tam nějaký povinné věci? Nejsou tady, to je optional. Dobrý. To je side mission. Takže vybavíme, kdo půjde. Ušák půjde. Ušáku, ty dostaneš novou. Ty nepotřebuješ Overwatch střely moc. Dostaneš 7% šanci na kritický zásah. A tvoje granáty, ty bys neměl být tak blízko. A máme nový barrel Swift, což je once per turn. Necháme ti tohle 115 damage. Normálka. Pak určitě vezmeme toho našeho Marcella, toho novýho. Jestli chce někdo Marcella heavyho, tak nech mi napíše do chatu. Pojmenujeme. Ty dostaneš... Tebe jsem myslím, že vybavil...
už předtím, ty tady už nic novýho nemáš. Jo, protože to zase označuje všechno, že to je nový. Je tohle možná nový. Ne, to není nový, to už bylo, to už jsme měli. To je takový nepříjemný bug. Pláho, nevím, jestli ti dát ten lepší frak. Komu dáme lepší frak, ty kráso? To je docela, to je jediný, který máme. Takže tebe vezmeme z nás, nebo vezmeme Gabe'a asi. A vezmeme Nikola. Nebo ne, vezmeme Ghosta. Jestli tady ještě je vůbec Ghost. Jsi tady Ghost vůbec? Jsi tady? Tě vezmem. Abys neřekl, že tě nikam neberu. Takže ti ale vylepšíme. Jestli to půjde. A moc to nejde. Tyjo, ten, to Amo je dobrý na tu brakárnu. Ne, no, dáme Overwatch střely. Pro, mise pro 4 to je, jo. Mise pro 4. Tak a... takže půjde co? Půjde Uši. Půjde Marcello. Nikdo ho nechce evidentně, takže nic. A půjde... Dead Ghost. A půjde... Gabe. Z vás... Kurňa. To Marcellovi. Třeba nějaký support. A víc pojmenovaných tady stejně není, takže... Nikdo evidentně nic nechce. Dead Ghost tady už asi alky není, takže... No k nicu. Počkej, ty supply run? Yep. A je, to je supply run. Takže to budeme muset rozdělit zase. Nejslabší je Dead Ghost, takže půjde s Gabem. A Marcello a... No hezkých hra lidi o to nějak nemají zájem. Jo. Ne no, psa, jo, tohle. Kdo to je? Gabe. Dead Ghost. Gabe a Dead Ghost. Jo, tady se bude bojovat víc na blízko, asi, evidentně na schodech nebo něco. Možná se bude střílet i takhle Tady víc... Já pošlu... Gabe'a s normálně s útočnou puškou a tohle je nejslabší s brokovnicí. A teď otázka, jestli ho pošleme sem. Asi ho pošleme sem. Jo, tady je pošleme oba dva. Takže pojďme, panáčkové moji, jeden. Druhý. A Uši, Sniper a Marcello. Bude sem. Já vás nechci nechat takhle, ale ve otevřeném prostoru do prkínka tam nedo... A Uši to zvládne. Bring it on, grubs. A je. Už jdou na to. Se musíme rychle, co nejrychleji dostat na ty body. Tak, ty mapy jsou fakt krásný, to se mi líbí, to jsou hezky udělaný mapy vždycky. Zatím jsem neměl nějakou potřebu. Nebo nějaký, jakože jsem si neříkal, to je debilní mapa.